Takže ahoj, já vás vítám na tvrzi Brozany a podíváme se na takovou malou sbírku archeologických nálezů z okolí. Jedná se o renesanční tvrz a stojí na návrší nad středem vsi. Tady vidíme úplně pravěkou nějakou keramiku a pozůstatky, tady dokonce ohlazený sekeromlad. Řekneme si, že tvrz je ze 13. století a roku 1563 za Brozanských z Vřesovic byla vystavěna dnešní budova jako taková. Byla však vyšší než v současnosti. Přestavěna byla kolem roku 1600 za pánu z Házenburka. Roku 1800 vyhořela a pak byla snížena o dvě patra. Tady vidíme nějaký gotický meč. A hlavní takovou součástí je erbovní síň, kde se nacházejí dva krásné erby, takto namalované na zdi. Jinak v exteriéru jedná se o obdélnou patrovou budovu s třemi polygonálními baštami v půdorysu kříže. Novější vstupní přístavek čelní baštu takřka zakryl. Zbytky z grafitové výzdoby se nacházejí na těch budovách zvenku a před budovou je studna hluboká 26 metrů a most přes původní příkop, který tvrz opevňoval. Tady právě se nacházíme v té erbovní síni a stále se díváme na ty erby namalované na zdi, vlastně už kde zeď nabíhá vlastně obloukem směrem do stropu, a jsou to všechno vlastně majitelé tvrze, samozřejmě na těch erbech tady například páni z Házenburka, Vilém Zajíc z Házenburka, tady Krištof Zajíc z Házenburka, a vždycky je to se svojí manželkou ty erby vlastně. Expozice je tam poměrně malá, ono se taky jedná o poměrně malou tvrz, a tadyhle to je kuchařská kniha nějakého 14. nebo 15. století, já teď přesně nevím. A takže tvrz je poměrně malá, dá se projít dost rychle, ale přesto obsahuje v sobě zajímavé věci, které je dobré vidět a podívat se na ně, aby člověk měl trošičku přehled. Je tam také takto krásná dřevěná a vlastně vypalovaná kolíbka a tady je vchod do takového malého sklepení, které se pod hradem nachází. Je tam expozice, jak dřív vlastně vypadala věznice, jak tam ten vězeň nějakým způsobem trpěl na takové dřevěné příčně v nepříjemném, vlhkém prostředí. To je právě ten vchod do toho sklípka, co se teď díváme. No a tady to je vlastně, uprostředka je, tím se vypaloval cejch, a tady vidíme kata, který právě vypaluje ten cejch a také zároveň seká hlavy. Všichni víme, co je to kat. No takže tady to je takový spodek. Takže já vám děkuju za pozornost a ahoj.